Dnešní výlet bude do Československého Švýcarska. Jezdí tam nejčastěji, je to taková oblast, kterou mám vlastně úplně nejradši. A jelikož to tentokrát bude opravdu hodně dlouhý výlet, při kterém se natočilo hodně materiálu, tak to bude trošku delší. Ale bude tam i hodně fotek a určitě se podíváme na zajímavý místa, kam se hned tak každej nepodívá. Já vás zdravím, přátelé. Dneska jsme v Československém Švýcarsku a jsme u malé vesnice Doubice. Je to takový nádherný místo, mají tady vodopád, je tady spousta hospod, zdřevěné sochy a takovýhle věci. A nás teďka čeká výlet, na který se chystám vlastně už celkem dlouho, ale vždycky mě z toho odradila ta dílka. A teď mi to tady píše, že půjdu něco okolo 7-8 hodin, vím, že s tím, jak fotím, tak to bude tak 10. A podíváme se vlastně dvakrát k německým hranicím, jednou k severu a jednou do míst, který mě fakt jako zajímá, jsem ještě opravdu nebyl, kde je nějaký rozbořený most vlastně přes, teď nevím, jestli to snad není ani Kamenice, ani nevím, jak se ta říčka tam jmenuje. Rozhodně je to vlastně místo, kam ani turisti nějak moc nedorazí, protože je to opravdu svinsky daleko. Tak se tam jdeme podívat. Nevím, jestli po cestě něco vyfotím, vůbec nevím, co mě tam vlastně nějak čeká. A naspátek se ještě podíváme na soutěsku Kamenné schody. Ta se většinou chodí ze zhora dolů, no mě to vychází tak, že ve finále, když to budu mít plný zuby, tak to budu se vyšplat. Ale rozhodně to je taky jedno z těch nejkrásnějších míst tady. Tak jdeme na to. Já jsem se teďka vrátil z Krušných hor a tam jsem byl prostě takový úplně překvapený, tam jsou úplně brutálně hustý smrkový lesy. Při tom, co se teďka děje, tak je to prostě jeden masakr. A tam je to jako hodně špatný s tím kůrovcem. A co mě baví je tady na tom Československém Švýcarsku ta diverzita. Jo? Vy teďka vidíte pravou stranu, kde jsou normálně jako listnáče. Otočíme se, vidíte smrky, ale je to prostě takový nějaký prokombinovaný. Jsou tady oblasti, kde jsou taky jenom smrky, ale tam se teďka rozhodli, že to normálně nechají prostě spadnout, že to nevytěžejí. Ono tam jsou oblasti, kam se nedostanete s koněm ani, byste museli co těžit do tulínku. A že to prostě nechají, ať to tam schně. Takže teoreticky ta druhá vrstva, co je právě pod stromama, ta tam přežije a naopak se ještě vytvoří nějaký jakoby podhoubí humus prostě produ z těch dalších stromů. Což si myslím, že je takový dobrý přístup. No. Ale může se to dovolit jenom tam, kde jsou národní rezervace, když tam jsou český lesy, že jo, tak ty to mají prostě na těžbu a ty vám tady to nedovolí a budou to chtít odvíst. Tohle vyfotil, mohlo být zajímavý. A když se podíváte okolo za mě a podobně, tak prostě vidíte, jak je tady nádherně. Fakt asi neexistuje místo v této republice, který bych měl radši, jako bych se častěji žrcel, než je právě tady to český a československý Švýcarsko. Tady vidíte prostě vždycky něco, ať jdete kam jdete.
Nemusíte chodit jenom na ty turistické trasy, jako je Pravčická brána, Hrensko a podobně, když jsou takový největší lákadla. A když půjdete prostě do toho lesa okolí, tak je to taková lepecka. A možná dobrý tip, jestli se sem rozhodnete chodit, tak si pamatujte místa, kde rostou tyhle listáče. Protože jak asi si trupnete typnout, tak na podzim, když to kontrastuje s těma smrkama a dělá to tady milion barev, tak to je prostě něco neskutečného. Ale to je to vlastně účel tady těch videí, že já si ještě bokem natáčím materiál, ať vím podle GPSky, kam se vrátit a co tam fotit. A tak jsem šel lesem a občas jsem i někoho potkal a jinak jsem prostě fotil. Protože tady ty začátky těch cest, to mě vždycky baví úplně nejvíc a zastavuju se úplně u každého možná nesmyslu. A taky ještě ty oči nejsou tak unavený a vidějí věci, které prostě jindy ne. Takže proto mě začátky cest baví vždycky nejvíc. No a když mluvím o tom podzimu, tak si vemte tyhle ty stromy. Když je máte barevný, oni už teďka jsou fotitelní. Ale když se jdete prostě ráno a takhle to máte prosvícený s těma barvama, tak prostě uděláte fotku, která vás roztrhne. O tom není vůbec sebe menší pochyb. No a já tady chodím a prostě se zastavuju každých, já nevím, co 20 metrů a něco fotím. Tady to byl tenhle ten kmen stromů, větvičky a pravo ten pařec, tohle jsem nějak zarámoval. Na tu fotku se teďka podíváme. A já vlastně vůbec nevím, proč jako někde jezdím po republice, když mám takovouhle věc. Hnedka, já nevím, za barákem, 100 kiláčků od sebe. A kousek tady od toho místa jsem našel jeden takovýhle spadlej strom. Napadlo mě, že po dlouhý době vytáhnu zase široký sklo a zkusím to vzít trošku z jiný perspektivy. Takže kleknul jsem si, roztáhnul jsem stativ absolutně na nejnižším stupni, jak to šlo. Nasadil jsem na foťák 12 mm Samyang a prostě se okolo plazil a zkoušel, co to dá. No a ve finále tady ty fotky jsou možná jedny z těch, který mám tady z toho výletu asi nejradši. Povedlo se jich víc, povedlo se jich vlastně hodně víc než kdy jindy, ale tady ty jsou nějak perspektivou asi mi nejbližší. No, nafotil jsem tam s tím širokým sklem pár fotek, myslím si, že jedna nebo dvě z toho budou dobrý. No, dobrý, jedna bude dobrá, ta druhá jakž takž. A já si tady dovolím vlastně takovou ještě svoji úvahu o tom širokém skle, protože já jsem nedávno, ono je to tak půl roku dozadu, stál před jeho koupí. A když jsem mu, že jsem na Canonu měl 1740 krajinářskou F4, tak jsem si říkal, vlastně kolikrát to použil a proč potřebuješ zoom? No, zjistil jsem, že vlastně u širokého skla ten zoom, který máte, tady to platí dvounásob, tisícinásob, jsou vaše nohy. Protože vy tam opravdu uděláte pohyb o pár milimetrů, centimetrů dopředu, dozadu a máte vlastně jakoby zazoomováno. No. Takže pro mě, pro moje použití, neříkám, možná to mají jinak, je vlastně širokáč, který je se zoomem a má i ty jeho nevýhody, co znamená, že je těžký jak kráva, tam to jinak neuděláte. A taky i drahý následně. Tak vlastně já ho nepotřebuju. Takže jsem si vybral od Samyangu nějaký F2. Je to kolikátka? 12, to znamená 18 mm. Přepočítáno na full frame a já jsem s ním spokojený, úplně strašně moc. Kreslí to jak blázen a mě nic neutíká, takže já si to můžu nastavit ruční clonu, ruční zoom, nemám s tím vůbec žádný problém. Takže jestli jste krajinář, jestli nefotíte modelky z 5 mm, tak si to pořiďte takovýhle pevnej a nemusíte utrácet nesmysly za zoomy. Nebo si ho půjčte a vyzkoušejte. No a celkem slušnej se šup dolů.
No, takže tady tu celou cestu tím údolím jsem si zašel a vůbec jsem se neměl chodit, takže to mám dohromady kiláček zaště navíc díky mojí blbosti. Ale teda nebudem zatím toho nelitu, protože to tady bylo fakt jako nádherný. Já si jdu teda ten kopec, jak jsem kvičel, že to je, že bych to nechtěl jít nahoru, tak se jdu jít nahoru a pak jdeme pokračovat. No je úplně super chodit tady těma odlehlejma cestama, kde vlastně nejsou turistický trasy, protože tady za první vůbec nikoho nepotkáte a z druhé vlastně vidíte věci, které tak nějak jako běžný turista, co sem jde, nenajde. Tady ty trasy se dají vlastně zaplánovat, když si vybíráte tak nějak plus minus ty, já jim říkám jako lesnické cesty, nebo lesní cesty, já nevím, jak to pojmenovat, ale většinou na mapách CZ jsou tak nějak jako víceméně značený a občas mezi nimi jsou takový jako průlezy, jo. To znamená, že jdete trávu do nějakého kopce, že tam vůbec není cestička, ale jako nějaká taková ta stopa ty cesty, že se tam někdo prošel, tam vidět je. No a těma cestama se spojují ty údolíčka tady. Takže to máte takový tip na to, jak se podívat na nějaký místa, které vypadají takhle úžasně, jako jsem vám ukázal před chvílí a vlastně jsou zapomenutý a jsou mimo turistické trasy. No a tady tu celou mapu, kterou jsem dneska prošel, tak nějak plus minus, to ještě opravím, aby tam nebyly ty moje zacházky zbytečný, taky pak dám někam pod video, taky tam najdete. Takže tohleto je jedna z takových těch cest, o které jsem před chvíli mluvil. Vypadá to, že to nikam nevede, ale ve skutečnosti dojdete do dalších dvou takových údolí, kterým jsem teďka prošel, budete mezi skálama. No a dostanete se na místa, v kterých vlastně, já nevím, nepotkáte určitě nikoho a budete mít zážitky, který tady nikdo z těch turistů mít nebude. Já jdu teďka do nějakého divokého údolí, nebo jak se to jmenuje. A tady, jak mám namířenou tu kameru, tak tam je potok. Tenhle ten potok teče vlastně vždycky jenom na jaře, anebo když jako extrémně prší, tak je to takhle vyschlý. A slivá se tady voda z těch okolních skal do tady toho jednoho jediného údolí. Vlastně jsem to ještě nikdy neviděl, kdy to opravdu teklo. Když se na to podíváte, tak si to svoji cestu udělalo za tu dobu. Takže to asi je pravidelný, akorát ne tady v tu suchý období. No a tady je vlastně další z takových těch cestíček do míst, kam normálně skoro nikdo nechodí. Takže když se pak podíváte na mapu, dáte si tam z letadla nebo 3Dčko, tak budete vědět, co vás tam čeká, jestli tam je údolí, nebo jestli to je jaká rovina, jestli tam je skála. A můžete si takhle cestu naplánovat prostě po místě, kde je to úplně free, kde vlastně nepotkáte vůbec nikoho, pokud vás tyhle ty věci baví. A pokud jako rádi jezdíte na pramičkách, no tak to běžte do toho Hřenska, ono je to tam taky super. Taky bych si to mohl zase někdy dát. No a tady nám rostou takovýhle velikáni ještě na těch skalách. A já budu kopírovat tady vlastně první zónu parku, tamhle. Dál už by se nemělo líst a půjdu po takové ty cestě, jak jsem tady říkal, jo. Tady ta travní. Ono pak v létě, když trošku vyroste, tak to opravdu máte trávu až po kolena. Tak tady já touhle džunglí a divočinou půjdu asi 2 kilometry. Potom dojdu na cyklostezku, což je pro mě absolutně nejméně záživné místo, protože jdete po asfaltě,
Není tam vlastně vůbec nic k vidění. No a potom mi budou zbývat asi 4-5 kráků už jenom k jednomu z těch hraničních přechodů. Tam na tom jednom vím, že nebude vůbec nic, ale na ten druhý, na ten se speciálně těším, protože tam bude, tam dřív byl most, už je tam jenom zbytek a dole teče ta řeka, takže to mám takovou metu na dnešek, abych si odškrtnul, že jsem tam byl, protože pak už fakt nebude moc mít, že jsem ještě na vlast tady v tom Českosavském. Takže jsem asi na půlce průchodu, tady stezkou, která kopíruje ty hranice chráněného krajinného území. A tam byla ta první zóna. No a musím říct, že teda mám zase pořádný závod, protože takový proudírání stromama, co jsem teďka zažil to, a do takového kopce, třeba tohle. Takže jsem spocený jak vepřík. Takže teďka jsem se zastavil u hadího pramene. Vypadá to nějak takhle. A kousek odtud jsou hranice s Německem, tam už jsem taky byl, tam toho moc vidění nebylo. Kus odtud tamhle dozadu je zóna národního parku, tam se nesmí. A je tam nějaký údolíčko a takový věci, byl jsem teda jenom na okraji, že jo, samozřejmě, že tam nebudu chodit. Tak a já se teďka vydám už naspátek, zbývá mi, když mi to 15 km, asi 5 hodin ještě cesty. Tak já doufám, že to bude vidět. Tady jsou takový brutální údolí ze všech stran. Tak a tady tím údolím dole pod náma vede pašerácká stezka. Ona tam skoro není nic vidět. A je to takový jako hodně neprostupný. Takže se, kdyby se tam něco pašovali, tak nejenom že u vás nic nenajdou, ale nejspíš nenajdou ani vás. A vážně musím říct, že cesta tady tím údolím je něco naprosto nádherného. Pojďte se podívat na to se mnou, protože jdete prostě pořád v údolí tady těch vlastně vysokých skál. Všude je to zelený, všude je mech, všude stromy. A myslím si, že kdybych tady byl o 14 dní dřív, kdy to prostě začínalo tak nějak růst, tak by to bylo ještě o to lepší. Rozhodně každému opravdu doporučuji. Já teďka stojím u Černý brány, je to takováhle džoura do skály. Tamhle zatím ta stezka ještě chvíli pokračuje. Nevím, jestli tady vedla silnice podle těch šutrů, vypadá, že možná jo. No a zatím už bude řeka a za tou řekou bude Velkoněmecká říše. A tam určitě budou čekat i pohraničníci, že jo, oni jsou vlastně všude. No uvidíme. No a tady ten šutr, ten vám asi řekne, jestli jste se rouhali nebo ne. No když jo, tak vám to spadne na hlavu a jste mrtví. Easy. No přátelé, tak vypadá to, že úkol dneška splněn. Jsem vlastně ale se na nejzaším místě, kam se dá tak nějak regulárně ještě dostat tom Českosavským. Támhle máme už Německo, cedule, že jdeme do Německa. A já mám očkrtnuto. Nevím, co se tady dá čekat, nebo co jsem čekal, že uvidím, ale prostě teče tudy řeka, je to tady krásný. A takhle to teda vypadá. Odtud skoro nenajdete nikde žádný fotky, nebo jich je jich asi minimum, ale sem, fakt se moc nechodí. Takže takhle to tady je. Ale musím říct, že opravdu to údolí k té Černý bráně, to je jedna z takových věcí, co se mi tady v Českosavském líbí nejvíc. Fakt atmosférický. Je to divoký, skály, jak já nevím, nádrž pachu, jenže jsou porostlí, něco to prostě ty obyčejný pískovce. Tady to má ty lišejníky, no, nádherná. Jsou ty Černý brány takový skazník. Asi nebude kaška, ale jsou tady nějaké povídání. Tady to
celkem je nabahlý. No, nechám to na pokoji. Tak já jsem nechal kousek za sebou tady rozcestí, přes který jsem šel. Byla tam ta odbočka ty Černý bráně, druhá do takového hroznýho kopce. A třetí vede teďka tudy nahoru. Já se budu snažit dostat kluce na Tokáni a z Louky na Tokáni tam je už potom odbočka na, já nevím, jestli to jmenuje úzký schody, taková soutězka, kde se opravdu leze po schodech a po žebříkách. To vám asi ukazovat nebudu, jak tam lezu, takže bych se pracoval dolů pro kameru jako blbec, anebo to nes v zubech. Ale určitě to natočíme ze spodu, pak ze zhora. Jsem ani netušil, že jsou tady takovýhle super mostky pro lejzačky. A teďka jsem vylez na rozcestí, který se jmenuje U Panenský jedle. Vypadá to tady takhle. U Panenskýho tady teda nevědím nic, samozřejmě mimo sebe. A jestli je tohleto ta jedle? Nevím. Jo, tady je nějaká legenda. Na tomto místě stávala před lety takzvaná panenská jedle. No. Takže tady to je nějaký něco s příběhem. A novou panenskou jedli tady vlastně zasadili. Takže to je tohleta holka. Takže to je zase jmen svý babičky. Tak zní to trošku blbě, ale whatever. No. A odtud půjdu takhle dál dozadu. Na Louku, na Tokáni, to máme asi další 4 kiláčky. A jak vede ta cesta, je to dobrý. Na levou stranu ty cesty, kdybych se vydal, tak je to už zase do první zóny Národního parku, takže tam nelíst. Po cestě na Tokáni jdete takovouhle krásnou krajinou, ale už jsem začínal potkávat lidi, takže mi bylo jasný, že se blížím k turistickému centru. Tak další milník zvolám, teďka jsme už na Tokáni a odtud povede cesta vlastně už do ty soutězky úzký schody, takže to bude takový mazec nahoru trošku. Já si tady dám chvíli pauzu a pak polezem nahoru. Tak tady to je ta ubytovna na Tokáni, tamto zádu, kde jsem seděl, předtím byla hospoda. A tady to myslím, dá se to nějak uvednat. Myslím, že to patří nějak ministerstvu ČR, to znamená policajtům. A jednu věc, co jsem o tom slyšel, je, že tady prý hrozně hoří. Nevím, tak jako kuchaři se měnějí, takže asi to nemůže být brná mince, ale můžete se sem podívat a je to taková brána do Českosaského, hlavně pro cyklisty, což je možná vidět tamhle vzadu, kde tam mají ty pavouci, ty svoje vozítka. A tady to se je přístupný, vlastně jako můžete sem zajet autem, jenom pokud máte povolení k ubytování. A vlastně je to takový místo nejhloubš v Československém Švýcarsku, kam se můžete legálně dostat autem, jenom ve omezeném počtu. Takže my jsme dorazili teďka k soutěžce Úzký schody. Jak jsem říkal o tom, že se budu nenávidět, tak ta chvíle právě teďka nastala. Tohle se musí vlít nahoru. Tamhle vzadu je ještě žebřík a když se to pak celý vyleze, tak tam jsou další žebříky a vlastně se tady udělá příšerný, ale možná nějakých 100 metrů výškový převýšení. No jo, ale potom zase výhoda, budeme nahoře na těch skalách. Ono tam moc jako výhled to tam teď není a je tam ještě jeden takový další žebříkový okruh, ale tím já nepůjdu. Teď už to beru vlastně jenom ke svatýmu Eustachovi. Tam bude asi nějaká pauza na vydechání tady po tom zabijáckém výlezu. No a pak už jenom z kopce k autu.
Takže je to za mnou. Ukázal jsem tam nějakou vyhlídku, no bylo tam mraky lidí. Ale ono tam, vidíte tam skály, no. Co se týče focení, v tomhle světle nic, ale krásný výhled. No a mě už teďka čeká jenom sestup, takže už jenom pozitiva. Tady to jsou skály, když jdete ty soutěžce úzký schody. Od Eustacha, v mém případě já už se teda vracím. Tak jdete asi kilometr prostě takhle vypadajícím, na to říct, údolím. Prostě pecka. Právě jsme minuli svatý Eustacha, tam nějaký přístřešek a po levý straně opět zase klidová zóna a tam se zase nesmí a kdybyste šli takhle, jak na mě koukáte doprava, tak tam se jde na ty úzký schody. Opět tady to je část lesa, kde je prostě všechno v pořádku, kde jsou lisnáče, jahličňany, je to zelený a varuček tady není. A po pravý straně budou takové jakoby cesty do roku. Ty jsou, jako říkám, jsou průstupné, ale i v létě si tam vemte kožený boty, protože tam jsou bažiny, a které můžou být vysklý, nemusí. A je tam prostě brudíte se takovou obrovskou trávou, ale potamtud mám jednu fotku. Tu ukážu blíž, až to místo budeme míjet. Tak. No a tady na tom místě jsem se vynořil asi před rokem. Nebylo to tamhle po té cestě, ale tamhle z toho údolí dole. Ono tam, nevím, jestli tam něco vede, prostě šel jsem skrz to údolí a tam jsou nádherný tady ty listnatý stromy, které jsou prostě vždycky mezi těma smrkama. A já jsem měl kliku, i když to bylo v létě, i když nebylo vlastně nějaký světlo, že mi to tam začalo prosvítat a právě nasvěcovat zrovna ty listnáče. Takže to, co jsem tam udělal, na to se můžeme podívat teďka. A aspoň vidíte, že se vyplatí občas blízt někam, kde nejsou cesty. A tady ten zbytek té cesty, to už je jenom taková radost. To je po rovince nebo z kopečka občas, takže vůbec prostě absolutně nenáročný. A za chvíli budeme v cíli. Já jsem ještě zjistil jednu takovou věc, možná to pomůže. Aby člověka nebolely nohy, tak si vždycky jenom hořčí. Já nevím, jen to tak 3 dny dopředu, předtím, než se chystám na nějaký takovýhle chození další. Teď mám za sebou 3 dny, prostě okolo 20 každej. A úplně v pohodě, jako já si připadám, že bych to šel ještě klidně. No. No, takže myslím si, že tady to na to funguje. Já vím, že až si doma sednu, že mě ty nohy zase bolet nebudou a bude to v cajku. Takže pokud máte problémy s nohama, tohle to pomáhá. Tak já už se chystám odjet, doufám, že se vám tady ten dnešní výlet líbil. Prošli jsme si toho teda pěkný kousek, fotek jsem udělal tak nějak jenom když bylo světlo, jinak prostě nefotím. A ukážu vám ještě ty mapy, budou dvě, jednu, kterou jsem šel, a budou tam i takový ty návraty s těma nesmyslama, co jsem udělal, když jsem zabloudil, a ta druhá to bude taková, kterou byste jako mohli jít, kdybyste nebloudili. Takže bude to někde pod videem, já vám děkuju, dejte nějaký subscribe, like, jestli se vám to líbilo a příště se zase uvidíme u nějakého dalšího výletu. Ahoj.